Dobrý den. Na vysoké škole ekonomie a managementu učím 9 let, takže mohu podat věrohodné svědectví o tom, jaká vysoká škola ekonomie a managementu je. Je to dobrá škola. Je to škola, která dává možnost studentovi, aby si mohl ovlivnit svůj studijní program, ale nemůže si ovlivnit kvalitu a nárok, který zaručíme a ručíme nejenom studentům, ale i celému světu. To znamená, že každý, kdo studuje, hodně získá. Jsme škola, kde jsme otevřeni diskuzi a já to mohu doložit ze svých předmětů, které učím. Učím politologii a mezinárodní vztahy a společnost a právo a chci, aby naše kurzy byly nejenom obsahově bohaté, aby se studenti těšili na to, že se něco dovědí, ale také, aby byly pojaty zábavnou formou, aby nás to vzájemně bavilo. Samozřejmě, že využívám své bohaté zkušenosti ze svých ministerských funkcích i z toho, co dnes dělám, kde působím na jiných vysokých školách i jako poradce, také mimo jiné vlády České republiky, tak využíváme i této zkušenosti, která je pro třeba politologii a mezinárodní vztahy velmi důležitá. A tím, že jsem poradce pro legislativní otázky vlády České republiky, tak mám taky dokonalý přehled o tom, jak, co se teď děje v právu, co se připravuje, co je předmětem diskuze. To znamená, že ručíme za to, že naši studenti se dovědí něco, co je přínosné, bohaté a také aktuální. Takže každého z vás na Vysoké škole ekonomie a managementu můžeme pouze uvítat.